My jsme pro vás ve Snídani s Novou zjišťovali, zda je teď vhodná doba pro koupi bytu nebo nějaké nemovitosti. Pojďte si to zjistit s námi. Dobré ráno do Snídaně s Novou. Já jsem se dnes vydala do realitní kanceláře Century 21. Po mém boku je už pan inženýr Dalibor Slivinský. Dobré ráno. Dobré ráno. Se kterým si budu povídat o nemovitostech. Pane inženýre, je správný čas na koupi nemovitosti? Čas je přímo ideální. Kupujícím přeje souhra dvou klíčových faktorů. Prvním z nich je cena nemovitostí, které jsou na velmi nízké úrovni, a druhým faktorem je historicky minimální úroveň úrokových sazeb. Souběh těchto faktorů znamená velkou příležitost, která ale nebude trvat věčně. Odhadujeme, že ze střednědobého pohledu dojde k nárůstu obou, jak cen nemovitostí, tak těch úrokových sazeb. Jak koupit nemovitost, aby neztratila hodnotu? Klíčová je lokalita a dispozice té nemovitosti. Nejméně ztrácejí na svojí hodnotě nemovitosti, které jsou v oblasti s dobrou občanskou vybaveností. Kupujete-li nemovitost ovšem jako investici, mějte vždycky na paměti také energetickou náročnost té nemovitosti. To znamená, dodržujme to, co je od nového roku zákonná povinnost, a vybavme při prodeji nemovitostí tyto budovy takzvaným průkazem energetické náročnosti budov. Proč bychom měli využít služeb realitních kanceláří a nesnažit se prodat třeba nemovitost sami? Protože ta prvotní myšlenka na to uspořit a neinvestovat do služeb realitní kanceláře se vždycky obrátí proti prodávajícímu. Nakonec neprodá za tu optimální tržní cenu, neumí udělat dobrý marketing nemovitosti, nezná kompletně právní servis kolem prodeje nemovitostí. Vemte si, kolikrát za život prodáváme nemovitost, jednou, dvakrát. Větší péči věnujeme prodeji vozidel než prodeji nemovitostí. To si myslím, že je velká chyba. A na co bychom se měli dát třeba pozor při koupi nemovitosti? Vedle právních vad nemovitostí, což jsou často věcná břemena, různé zástavy, je důležité dbát na technický stav nemovitosti. Na našem trhu se objevila nová služba, která se jmenuje prověřování nemovitostí, kdy expert, který udělá 200 kontrolních prohlídek v nemovitosti, vám vystaví report a v tom reportu si jasně dočtete, jaké jsou zjevné, ale i některé skryté vady nemovitosti. Má to obrovský význam pro kupujícího, který nemusí si vodit svého kamaráda, stavebního znalce, který mu řekne a vyděsí ho často, tahle nemovitost není dobrá, vidím tady různé fleky na stropě, určitě to bude znamenat problémy s inženýrskými sítěmi. Naopak, expert, který prověří špičkovou technikou nemovitost, jasně pojmenuje nejenom ty vady, ale dokonce k nim i dá nacenění, kolik bude stát jejich odstranění. To je opravdu služba k nezaplacení. Prodávající má další obrovskou výhodu. Dáváte-li na trh svoji nemovitost s tímto reportem, říkáte, nemám co skrývat, odlišuji svou nemovitost, říkám zcela otevřeně, tohle s tou nemovitostí je možná v nepořádku, ale zároveň mám ještě možnost to, co tam není v pořádku, dát do dobrého stavu dřív, než tu nemovitost opravdu začnu prodávat. A pokud chceme naopak rychle prodat nemovitost, tak co bychom měli dělat? Něco, co se velmi zanedbává, a to je dobrá prezentace té nemovitosti. Nejde o to jenom dobře nemovitost nafotit. I to je velký problém, ale který mnoho lidí podceňuje, ale důležité je tu nemovitost připravit potenciálním kupujícím. Mnoho z nás si myslí, že to, jak žijeme, je vzor vkusu. Opak je mnohdy pravdou a existuje na trhu služba, která se jmenuje homestaging, což je odosobnění toho, jak ten prostor vypadá, takže mnohem více lidí si dokáže představit sebe v tom prostoru, jak by v něm žili. Jde o to zbavit člověka, který přichází do nemovitosti, pocitu, že to, co tady vidím, tak jak tady žijí, to bych já nechtěl. Homestaging, tato služba znamená odosobnění všech těchto specialitek a představení prostoru tak, aby většina lidí řekla, vnímám tu užitnou hodnotu té nemovitosti. Myslíte si, že tyto služby, o kterých tady hovoříte, se dostanou do nabídek realitních kanceláří? My jako světová jednička v realitách se snažíme na trh přinášet všechny inovace mezi prvními, ale já pevně věřím, že se u všech realitních kanceláří v Čechách tyto obě zmiňované služby stanou běžnou součástí jejich portfolia. Děkuji za cenné rady a vracím slovo do studia. Bylo mi potěšením, hezký den.